mám zrovna plnou hubu. Tak, zdar jak svině, zřejmě fungujem. A teda dneska v rychlosti, protože... No a to je jedno proč. Každopádně, páni a dámové, opět budeme hrát Battlefielda, protože ten vás baví nejvíc. Smějete se mi, jaký jsem nempl, za což jsem strašně rád, samozřejmě. Prdele, hraju Battlefielda, streamuju a pak dostreamuju a dejme tomu od 5-7 lidí. Ty pičo, Carlos, ty seš Webero, ty vole, Carlos, kurva, tamto. Tak to neumím, no, kurva, no, co se dá dělat, nemůžu mít všechno, ne, přece. Hej, ty pičo, mě lidi bombardujou mobil teď, ale takovým kurevským způsobem. Zapnu chat, vidím, že už mi píšete. Píče, prckám tady hrášek. Vidím, že už mi píšete. Dobrý, teď už uvidím, co mi píšete. Paní a dámové, stala se jedna taková zvláštní věc. Nedostal jsem to. Nedělám si prdel. Nedělám. Před asi hodinou a půl, pokud koukáte teďka z záznamu na YouTubeku, tak asi už je to někdy byl. Jsem hodil na YouTubeko další díl ze série Let's Talk. A je to trošku kontroverznější téma. A to je, jmenuje se to Martin Gabko versus Tomáš Lukáš versus nebo Martin Gabko versus Tomáš Lukáš a Freddy Krigo. Hoši, páně rámové. Mám trošku pocit, nebo ne trošku, ale kurevský hardcore pocit, že jsem, vole, bodl do sršního nebo, vole, jezevcoidního, vole, hnízda. Protože kdybyste viděli, co mám teďka zapeklo na mobilu, ty vole. Jednoduše, pokud koukáte na live streamu, tak ne, pokud koukáte na YouTube záznamu, tak až dokoukáte nebo se to stopněte, tak se podívejte na Let's Talk, ten název, jak jsem říkal, Martin Gabko versus Tomáš Lukáš a Freddy Krivil, a podívejte se na ty komentáře pod videem. Poserete se. Fakt se poserete. Co tam se, kurva, děje, vole? Hele, jde o jednoduchou věc. Jdeme hrát, co dáme? Dáme nejdřív Quick Match. Rozhejbem se, dneska jsem ještě nehrál. Jinak všechny vás zdravím, samozřejmě. Dáme co? Dáme, vole... Dáme ty Did Match, a ti prdel. Jde o to, že včera večer po streamu jsem mi napsal jeden známej, ať se podívám na Martina Gabka, že je to nějaký novodobý rebel a blablabla bla, bla, a že se naváží do Tomáše Lukáše, do Freddyho Kriegera, do Lamky, nevím teď, jak se jmenuje jménem Lamka, a do všech, že sypou a podobné věci. Já většinou, když mi tady tohle lidi píšou, tak jako jo, řeknu OK, ale popravdě já to moc neřeším. Jenže včera ani za hovno jsem prostě nemohl usnout a prostě nemohl jsem usnout, furt jsem se probouzel a asi ve 3:30 prostě už jsem ani za hovno nezabral. Tak jsem si pustil ty videa. To Martina Gabka. Koukal jsem teda na pár vteřin, protože si myslel, že mi praskne hlava z toho člověka. Koukal jsem ale na názorový video, na reakční video od Freddyho Kriegera i Tomáše Lukáše a velice mě to zaujalo, protože jsem říkal OK, prostě vyjádřím se k tomu, nebo že jsem tak váhal, jestli jo nebo ne. Tak jdeme na to. Nejdřív jsem váhal, prostě jestli se k tomu vyjádřit nebo ne. Nakonec se teda rozhodl, že ano. Hoši, a to je peklo, vole, co mi tam teďka ty lidi, kteří píšou. Samozřejmě ne všetci, a není to ani většina. Je to 6:1, mám tam, myslím, už během hodiny 60 nebo kolik lajků a 10 dislajků, takže je to 6:1, což je furt v pohodě. Ale hoši, lidi, takový, vole, co mi tam někteří píšou, vole, že jsem zmrt, buzna, teplouš, vole, takový, jako jeby, jako jo, vole. Mě tady tohle samozřejmě... Zhyň. Mě tady tohle samozřejmě jako nevadí, jo, ale někteří se na to mě půjštějou. Někteří se tam do mě půjštějí jako fakt piče. Odkud to zas bylo do kundy, začínám zase raplit. Jako fakt fest, ty vole. Pojebanej sniper, už ho tam vidím.
Každopádně pouze jsem tam vyjádřil svůj názor, podíval jsem se na to opět jako vždycky ze svého pohledu. No ale někteří to těžce nesou, asi jako příznivci Martina Kapka, což OK beru. Ale jako... Píče, vole, co to je? Ale někteří to teda berou těžce, protože úplně ty na mě, ty úplně ke mně jako úplně cítí tu nenávist, jako ke mně má někteří lidi úplně pičelo. Že by mě chtěli pak jako asi zájí zavraždit, nebo já nevím co. Tak, válka je horší, že jo, co si budeme povídat. Tak to bylo je a bude. Já přes tu masku netrefím ani piču prostě. Jo, ale fakt je to prdel. No nebo to, že prostě já jsem se tam zastal. Ano, zastal. Dotkundy! Dobrý, aspoň mám asistenci. Já jsem se tam zastal Freddyho Kriegera a Tomáše Lukáše. Protože vlastně Gabko jenom napadal, říkal, že berou staráče takový sračky. Ale to tady asi nemá cenu říkat, prostě podívejte se potom na to video Let's Talk a sami jako uvidíte. Ale říkám, ty reakce tam oši luxus, vole. Já prostě beru úplně... Je úplně v pohodě, že se mnou prostě nějaký lidi, nějaký procento lidí nesouhlasí, a i kdyby to byla klidně polovina nebo většina, což díky bohu není, tak prostě OK, já to beru, jo, ale jak někteří hnedka agresivní, jo, prostě urážku, úplně něčeho kalibru prostě, jo, a možná i největšího Excalibru prostě. Ha, zabil jsem ho, jaký si ho žaluda. Kurva, co mě jebe? Píčo mě jebe osnatej drát? Kundě. Jako nemusel si to točit, ale aspoň se něco děje, třeba to nějaké odběry přinese. Hej kámo, kámo za tu hodinu mi to mrzklo nějakých vole 20 lidí, jako jo. Ale hele, popravdě, sami dobře víte, že mě tady až tady o tohle nějak extra nejde, jo. Prostě odběry to, donaty, prostě pro mě to není priorita, mě to udělá radost, to vždycky říká upřímně, vždycky jsem upřímnej. Ale není to opravdu moje priorita, já jsem se prostě k tomu chtěl vyjádřit a to je všechno, prostě jo. Celkem mě jako tam některý jako komentáře... Píčo, 78 jsem mu ubral. Jako některý komentáře, co tam lidi psali, tak jako mě... Ty vole, jak to, že na asistence, píči. Tak jako mě i rozesmáli, jo, protože někteří borci tam psali... Když o tom nic nevíš, žádný informace, proč to video natáčíš, on Martin Gabko necvičí 4 roky, ale cvičí 3,5 roku a s Tomášem Lukášem ty videa nenatáčel před letama, ale před půl rokem. No tohle, to je teda hrozná kurva, to vám řeknu, to je teda úplně hrozná, vole, odchylka. Ten smrt, on je zabije granátem, nezabije. 1% života, a kurva. Jo, prostě někteří lidi jako úplně... Ale říkám, to jsou jeho fanoušci, ono se to prostě dá pochopit a jako stojí na jeho straně. OK, mně se prostě nelíbí. Piče, tohle se mi taky nelíbí. Ale taky se mi nelíbí, že prostě jako... ten člověk dotyčnej... Teďka žije jen tím hejtováním, prostě proč to kurva dělá, no a já jsem se k tomu nechtěl vyjádřit, ale to je vše. To je vše. Jo, ale piče, já už teďka vidím zase tam ty komentáře na tom YouTubeku. Ty vole, mě ti lidi přijdou snad zavraždit do fitka, vole, nebo já nevím, co se stane. Tak zase je to menší procento, takže... Sere pes. Ovšem tady ti jedinci si neuvědomujou, že... Kdyby mi tam napsali normálně, bez urážek, tak bych na to třeba nějak reagoval, napsal bych jim a podobně, ale... Prostě jedinci, co na rovinu hned na hulváta, ať seš čurák, vole, a vole, nevím co, tak prostě je přece jasný, že takovým... Hahaha, parkante, že takovým odsasům přece nebudu odepisovat, to je přece logický, jo. Já nevím, jestli si to všimáte, už mi to začíná celkem jít, musíte uznat. Gratuluji, 3000 na YouTube. Wow, pičo, oslava, oši, oslavíme to, vole. Poženem si držky, vole, proteinem, co říkáte?
3000 lidí na YouTube, víte? Skrz takovou pičovinu. Já jsem měl sice nějakých 2980, jo, říkám 20 lidí, jo, ale bomba, 3000 lidí na YouTube, vole, jako udělalo mi to radost, udělalo mi to dobře na pindíka, neříkám to ne. Zmrt, vole, ze zadu. To je ta mapa, co ti včera tak šla, ty parchanta, teď musíš uznat, že mi to delí, ne teda zrovna teďka, ale uvidíš, že, vole, budu v lepší polovině a že díky mě, pičo, prohrám o 20 bodů. Takže díky mě, vole, nevím co. Pičo, odkaď tady po mně kdo střílí? Hej, tej zmrde, on se laguje, vole, ty jste to všetci viděli, jak se tam objevil, vole, zase zmizel. Buď je to nějakej pojebaný Harry Houdini, anebo pičo, nevím. Šuskaro, jsem nemocný už asi 5 dní, dal jsem dole 3,5 kila, strava je úplně v piči, ale svaly se zdají ověra tvrdší, jsem divný. Hele, kámo, démon, pičo, to nepřečtu, sorry, tvůj nickname nepřečtu. Každopádně, neřeš, no stres, hele, zdraví. Máš jenom jedno, žijeme jenom několikrát, to, že jsi nemocnej, vykuriruj se, neřeš prostě formu, až budeš úplně ready, až budeš zdravej, pak se do toho zase pustíš a uvidíš, že během týdne seš tam, kde skončil prostě před tou nemocí, jo? Ovšem já sám vím, že to někdy psychicky je náročnější, ta nemoc prostě, ocetí, že jsi slabší, pičoviny, kolotoče kolem a takový, ale moje prostě rada zní, neřeš to, musíš se pořádně... Pičo, odkaď. Musíš se pořádně vylézt. Kunda, vole! Odkaď? Pičo, tam byl schovaný teplouž v zeleným. Musíš se pořádně vyléčit, vykurírovat. Hoši, mě tam ty lidi píšou, vole. Hej, prosím vás, buďte pak někdo hodně, ať už na to koukáte teďka naživo. A nebo ze záznamu. Napište mi potom po tohle stolk nějakou kladnou odpověď, nebo se z toho poseru, vole. To je hrozný, pičo. Úplně vidím, já jsem jenom sroloval, vole, náhled. A jenom už vidím, pičo, co si, vole, co si ubožák, nebo já nevím co, vole. Ty vole, že to je normální názor, kurva. A já jsem tam ani nebyl zprostej, nic jako úplně. To je fakt ten Tomáš Lukáš tak nenáviděnej a Freddy Kriegel, vole, že se všetci zastávají ho. Nebo jak, ty vole? Kurva! Dobrý, mám tě, parchante. To si mě nepochopil, tam jde o to, že svaly jsou tvrdší, lepší vize, jo, a já to nechápem. Hele, je to možná to, že seš odvodněnej, nebo nějaká taková pičovina, to neřeš, ale OK, když se cítíš dobře, tak přece super. Pičote. No proto, vole. Pičo, odkaď zas. A už jsem neměl šanci, vole. Však to tam sypeš líp jak včera, ale jo, hej, kurva, jde mi to, neříkejte, vole, že mi to nejde, vole, lepším se. Ještě prohrajem zas, vole, ale teďka ne díky mně, to musíte uznat, že budu mít lepší skóre, vole. Hej, pičo, jak můžeme prohrávat 64-95 do kundy. To musím hrát ale s retardama, uvidíte, vole, že budu mezi 4 nejlepšíma. Hotovo, konec. Konec. Schválně kolikátý jsem skončil, vole. To mě teďka pak zajímalo, vole. Pičo, 66 kustů, vole. Ale teď to není moje vina. Páně? Pičo, v polovině. 7-10, no. No mi teda přišlo, že jsem na tom byl trošku líp. Nevadí, dáme další hru a musíme kurva vyhrát, vole. Budeme hrát ten Team Deathmatch tak dlouho, dokud, vole, nevyhrajem, vám říkám. Takže dneska do půlnoci, vole, se možná nepohnem. Hej, pičo, já to vidím, jak ty lidi. A na druhou stranu asi očividně je to fakt velice zajímavý téma.
Protože lidi na to slyšejí, vole, očividně. Tak. Měl jsem tu nějaká s hráškem. Akorát dojezenej. Paradox. Sedmku deseti mezi nejlepšíma, no. Parchant je jeden, vole. A tak furt je to lepší jak včera, vole. Furt se pomalu, ale jistě lepší. Jak dneska, dneska za mnou ve fitku přijel až z nějaké 100 kilometrové řitě, nevím teda kde přesně. Jeden klučina, Hannes, omlouvám se, že nevím jak se jmenuje dál příjmením, ale vím, že je to Honza, Honzík. A mladý kluk, myslím, že kolem 20, vím, nějaký antitalent, nějaký řidič, vole, co má řidičák 4 měsíce a už 20krát boural. Ale to je nepodstatný. Je to powerlifter, hodil jsem fotku na fanpage, se podívejte. Prcek, jako celkem rozumně, jako vypadá, jo, celkem slušně udělaný, všechno v pohodě. Ale prdele, že je to powerlifter. Nebo jak se mu nadává. A jako kurva měl silu, fakt jako na to, že je o 5 hlav menší jak já, že já vedle něho vypadám jak tata. Tak jako fakt měl sílu jak svině, úplně se mi s ním, píče, tady to nemám rád, to pojebaný město. Úplně se mi s ním posilovalo dobře. Počkej, dá se to nějak vylepšit. Ty vole, si můžu koupit nějaký jiný zbraně, vole. Ty vole. OK, koupíme si tady toho hajzla. A jdeme na to. Nová zbraň. Podíváme se, jestli to bude lepší nebo horší. Pičo, to vypadá, vole. Počkej, ta optika taková, anebo... Tady dáme tuhle. 1,25, 1,5. Necháme 1,25. A... Centr, jasný. Tak jde na to. Za 3 vteřiny. Děkuji vám. Tak uvidíme, piče, toto zase za pivpavku pojebanou. Sice má jenom zásobní na 30, ale uvidíme. Ale fakt, co chci říct, on je nějaký powerlifter, on je trojbojař. Tak fakt jako silný, my jsme jeli záda hamstringy bez mrtvoli, ale fakt jako tahal na to prostě, že jsem kurva o 30 kg těžší jak on, nebo nevím přesně o kolik. Kunda, vole! Piči. Ale prostě na to, že jsem fakt, že jsem pak jako vedle něho, se podívejte na fotku, vypadám jak jeho tatík, tak byl fakt silnej. Fakt jako zvedal téměř to, co já, a fakt jako v životě bych na toho člověka neřekl, že bude mít takovou silu. Fakt klovouk dolů, Hannes, jestli se na to koukáš, fakt se mi s tebou cvičilo dobře, vole. Nechte mě! Ty vole, on to rychle přebíjí, což není vůbec ku škodě. Píčo, ti tady skáčou, vole. Do kundy. Píče, dobrý, musím se do toho dostat. Mám novou zbraň, paní a dámové, to je tím. Já si tu zbraň musím ochytat, osahat, ošmakat, rozumíte mi. Nazdar, parchante. Hej, ale on to rychle přebíjí, to je dobrý. Piču, odkaď. Někdo mě tady obstřeluje jak hajzl, vole. Piču, odkaď to lítá? Pičo, nechápu. Ty vole, tady kolem mě kurva lítají kulky a já nevidím nepřítele. Kunda, vole, z ryby. Žďár, kámo, teď jsem viděl video se strupem a jeblíčkem. Dobrý, myslím, že
Jo, myslím, že by si mohl víc rýpnout do jabka, aby ti trošku se zvýšila sledovanost. Hele, kámo, jasný, jako zajímavý názor a mohl jsem si víc rýpnout, ale mně o tom nejde. Já už jsem tak kolikrát zmínil pár věcí a pak jsem řekl, jo, nechci do něho prostě rýpat skrz to, že vypadá jak gay, anebo že tak jedná a že to jeho vystupování je prostě jak 12-letá uřvaná holka. To je v kundě prostě. Do prdele. Jo, ale prostě já takovej nejsem, já takovej nechci být, vole. Prostě jo, jenom skrz sledovanost nebo tak, abych to fakt nedělal kvůli tomu. Kurva, tady jsem moc na ráně, vole. Pičo, my zas prohráváme 17:38. Lidi vám říkám, že dneska ten stream bude jenom Team Deathmatch, protože já prostě nevyhraju, vole. Proč? Borec, vole, Terminátor projde s Joe, však proč ne, ty vole? V pohodě. Ať třeba pičo lítá vzduchem ještě, jako mě to nevadí, vole, v pohodě. To je první světová válka, vole, v té bylo možný určitě všechno, vole. Tam, vole, skopčáci lítali vzduchem, vole, jak se jim, vole, zamanulo. Nazdár, vole, čo, zmrde. Jak to, že jen asistence, kurva, nechci asistencu. Čo chybalo? Jak se těšíš na Alese ve Strange Wars? No, já totiž vím, co se tam stalo, protože mi Aleš volal. Takže se kurva těším, protože vole. Co na to chcete říct? Prostě vole, jeho jméno se nesmí vyslovovat, ale to, co zas udělal za pičovinu, to, to nemá období, vole. To nemá období. A to je náš Aleš, no prostě. To už k němu patří. A tady tu mapu ještě tak kurva dobře neznám, jo. Tam přes ten zelený kentus, kurva, piče, piče. Kurva, nic nevidím. Mě zabijou. Medic, vole! Pičo, kladivo. No. Mám tam medika, ani mě chce vyléčit, buzerant. Já vůbec nevím, odkaď po mně kurva střílí, vole. Já tam lítám jak piča, pak mě prostě trefí kulka do hlavy, vole, nazdar. Carlos, 28. stream z Titanfall. Jasný jazvec, pošli mi, vole, donate, tak si ho můžu koupit a pojedem jak, vole, jak pičo srný z Brna, vole. Kámo, bohužel, jo. Možná po vejplatě si ho koupím, ale fakt, ty vole, tento měsíc, kurva, už pičo. Fakt to nejde, jo, fakt finančně prostě, bohužel, petržel, vole. Fakt hledá, tak jak na ten Battlefield, prostě, kdyby mi poslali nějací jedinci donaty, tak OK, hned ten den budeme streamovat, vole, můžeme streamovat pičo o 106, bohužel teďka. Nezabiju je, já je prostě nezabiju, vole. No. Já pičo, nevím, co si mám koupit za, vole, světelnou pistol, abych, vole, je kurva vraždil.
fakt nevím, vole. Headshot, nazdar, parchante. Máš za to, že jsi černý. Tady se mi to vůbec nelíbí, jo. Ale každopádně ten Titanfall šéfiku budu chtít, jo. Plyn, kaj kurva, plyn. Dobrý. Hoši, já nemám náboje, jo. Sorry, kámo. Ale počkej, já jsem support, vole. No, dobrý, už zase mám náboje. Jsem si říkal, že když jsem support, abych měl jít náboju, bylo mu prdel, ne? Nezabiju ho. Zabiju jednoho pičusa. Vůbec nevím, co to bylo teďka, vole. Z Darka Rossi jsou dobrý batáty. Hele, jo, klidně se dají prostě, proč ne? Pozor, neoživí. Pozor. Tady se moc naráně, tady to na piču. Viděli jste to, ty vole? Ten kurva vzlítl, vole. Azdar. Kysem tam se na mě to štěstí aj usměje, kurva, to je dobře, vole. Kurva bylo. Okej, to jsou naši. Take a grenade, oh, kurva, grenade. No ale už to máme zase prohraný. Na kurva! Jsem chtěl utíct, no, tak jsem chtěl dezertovat, no. Blbče, blbej. Už, ale už se lepšíme, už je to 77-95. Já si myslím, že tak za 3 hodiny bychom mohli fakt i vyhrát. A kdy budou nový Strange Wars? Myslím, že to má být o víkendu, nebo někdy, nejsem si jistý, vole. Nějaký nový film, který by se objevil, který si objevil a doporučil bys. No hele, teďka půjde v kinech v listopadu ten Příchozí. Mysteriózní film o mimozemšťanech s Jeremy Rennerem a 101 frndou, teď nevím, jak se jmenuje. Ale kurva, to se hodně těším a to určitě půjdu. Teďka je tam i ta děvka ve vlaku, Inferno, jako filmy tam jsou. Konec filma. Zase jsme prohráli do piči. Ale jeden borec píše, souhlasím, sice nejsem fanoušek Tomáše Lukáše, ale Jabko Gabko se chová a dál to nepřečtu. Ono je samozřejmě jde o to, že jako většina lidí se mnou souhlasí, jo, dejme tomu 70%, možná i 80%, jo, prostě většina. Což jsem rád, ale jako někteří se do mě tak brutálně obulí, prostě mi to přijde... Hoši, vole. Vidíte to, kurva? Jsem třetí, vole.
Teď mluv, vole. Kurva. Teď mluv. Škoda, ty vole. To se povede, teďka už musíme vyhrát. Moc dobrých nových filmů není. Hele, Bubi 89, to není pravda, kámo. Říkám, teď je tam to Inferno, já totiž zbožňuju Šifru, Mistra Leonarda, Anděle a Démoni, Inferno je třetí díl. Ta děvka ve vlaku prej není špatná. A teďka tam bude právě to Příchozí, myslím se to jmenuje, o mimozemšťanech, vypadá to velice dobře. Jo, ty filmy fakt jako budou. O Vánocích novej Star Wars, vole, vypadá luxusně. Piče, tady bych mohl, myslím, snajpřit, vole, jak hajzl. Nejsem si teda jistý, já myslím, že jo. Teď mluv, debile, přesně tak, vole. Přesně tak. Tak hrajem, nebo? Pičo, za 35 vteřin, ty, já se tady můžu pohonit ještě za 35 vteřin. No a dneska jinak teda krom toho, že jsem trénoval s Hanesem, s tím powerlifterem, což fakt byla prdela, cvičil jsem s ním dobře, jo, protože i když on je o tři hlavy menší, prcek oproti mě, tak fakt jako měl silu. A vesměs ten trénink byl jako fakt dobrý, jo, že jsme si nemuseli váhy předělávat a podobně. Prostě jo, samozřejmě jako trošku si třeba vždycky sundala a tak, jo, ale to je nepodstatný. Ale fakt valil jak svině. On má teďka soutěže nějaký v listopadu, říkal v trojboji, a pak že přijede a že tady uděláme nějakou challenge, vole. Prdel je, že on benchuje vesměs to samý co já. A mrtvolu mám teda o trošku lepší, dřepy taky o trošku lepší, ale to je o to, že on je o 30 kg kurva, jako on je o 30 kg lehčí jak já, v poměru na váhu bych byl absolutně v kundě, jo, by mě absolutně roznesl, vole. Ale fakt je dobrý ten klučina, fakt se mi s ním cvičil dobře a bomba, vole. Bomba! Hej, zmrt! Byl lepší, trefil mě dvakrát, OK. Čuramet. Kdo je tady Čuramet? Jim je Čuramet. Jeden, vole, hoďte mě někam na věž. Hej, ta hra to dělá na schvál, prostě kretenská, vole. Já jsem snajper a on mě to vyjebe někde, vole, pičo pod hradem, vole, do kopky. No hotovo, vole, už kolem měli tady kulky, vole, varlata, nebo já nevím, co to je. Čo rychle les, vole. Jinak páně a dámové, kdo jste tady, jestli bude někdo tak hodný, udělal by mi náhledovku. A zdár, vole. Velice bych ocenil. To je čura. Ty vole! Hej, jasný, přebíjej. Vyhoň si ještě čuráka třeba, vole. Jestli by byl někdo hodně, udělal mi náhledovku na Battlefielda. Tady se to Karlsovi líbí, vole. Hej, co je to za pičovinu? No. Ty vole. A dobrý, no tak to se dalo čekat. Ale viděli jste, že já jsem mu dal headshot poprvé, vole. Nevadí. Konečně jsem našel krek, na FB ti posílám další náhleďák. Ach, zrovna se o tom mluvil. Kunka Karos, díky moc, hej, seš nejlepší, kámo, fakt, ty vole. A asi už jsme nějak propojení, vole, jak ženský, co sledujou, ty vole, ordinaci, jak si vím, sjednotil periody, tak my máme, kámo, už asi něco podobného, vole, už úplně víme, co, vole, jeden po druhým bude chtít. Díky moc, vole, Kunka Karosi. To je čurák. Já ho takhle prostě nezabiju. Se šéfik, kámo. Fakt, že mi ty náhledovky takhle děláš a ještě v takové rychlosti. Fakt, bomba. Okusil jsem svou vlastní medicínu, jak se tak říká, že ano? Kluci, jak chutná ta třetí meta?
Jako teplý jablečný koláč. Jasný, vole. Kurva, potřebuji někam nahoru, a ne tady dolů. Čo, tady nevím vůbec kam letím. Ale kurva, jdu níž a níž, to je na hovno. Potřebuji vystoupat někam nahoru. Dobrý den, pane. Ta ten zmrt jen čeká, vole, pojebanej snajpřík, ale tak já dělám to sami, že ano. A hodně někam nahoru, někam, vole, pičo. OK. Dobře. Dobrý, schováme se tady někam. Už tady jsem moc na ráně, jo. Já ono. Píčo, už kolem mě lítají varlata, teda půlky. Hej, zmrt. Já potřebuji jít někam nahoru, vole. Na nějakou pojebanou věž. Ideál tady tohle, tady tuhle misu hrát tak... A já jsem myslel, že jsem tady. Ideál tuhle misu hrát tak ve dvou nebo ve třech, aby jeden snajproval, druhý ho hlídali, vole. Tež, to je, vole. Někdy musím dát livestream, vole. A zdar. To je kus debila. OK, nevadí, nevadí. Píčo, už to kolem mě lítá. Dobrý, skákej to tady. Čurák. Carlos, každá odstřelovačka má takzvaný sweet spot, to je vzdálenost, na kterou toho týpka zabiješ na jednu ranu. Když se trefíš do horní poloviny těla, za tvoje to má, myslím, od 80 do 120. Když v téhle vzdálenosti zasáhneš, je mrtvej. Aha, díky moc, Jezevec, jsem nevěděl popravdě. Slyším poprvé. Ale samozřejmě budu ti věřit. Čo, tam přes ten prach a bordel nic nevidím. Pičo, co to tam lítá? Co to tam lítá za dělobuchy, vole? Čo, 99? Já to jebu, já jsem z chebu prostě. Já jsem normálně z chebu. Pičo, 53, 83, hej, já prostě nevyhraju tu hru. Nebo prostě nevyhraju, vole. 80, v pohodě. V pohodě. Dobrý, dvě mouchy. Čo, 57, 87, vole. Dobrý, zhynul. Fire!
85, vole. Zdár, šipečkou dolů nastavuješ, na kolik metrů budeš střílet. Vážně? Podíváme se. Fakt, že jo, vole, 75, 150, 300 metrů, vole. Hej, kámo, po 5 hodinách hraní. Tak já říš, to je normální, čo je če? Jsou tady lidi, vole. To je nějaký obrněný zmrt, tady toho prostě nejde zabít. Mrtka skrtka, vole. Ale dík Kejlnus, vole. Dík, vole. Teď si to všiml, tam fakt ta sniperka měla, vole, 75, 150 nebo 300 metrů. Díky. Rada nad zlato, vole. Joši, já tady už přestává, vole, jako i hovno smrdět. Já chci vyhrát aspoň jednu hru. A já, dívejte se, vole, jsem byl třetí, vole. Jako co víc chcete? 8 ku 7, kdyby každý měl tohle skóre z našeho týmu, tak kurva jsme vyhráli, vole. Pičí. Co je ale dobré a co můžete tedy vidět, když si pustíte první livestream Battlefieldu a teďka, tak já věřím tomu, že ten rozdíl tam samozřejmě bude znatelný, no ale furt mi to je piču platný, vole, k výhrám. A teď je to fakt jako tím, že tam hraje nějaký, vole, baklažán, vole, Bavala 69, vole, který má skóre 3 ku 14, no tak co s takovým čurákem chcete dělat, no. A jsou tam ještě horší, vole. Tým 2000, vole, něco, 0 ku 4, no tak, vole, s takovýma kundama se asi, vole, těžko vyhraje, vole. Prdeli, to je. Parapa, parapa, pa. Jdeme na další, vole. Parapa, parapa, pa. Hrajem, jedem, vole. No. Kurva, tady mám vzít jakou zbraň, vole. Tady asi naskokotané, ne, asi zase ten support. Ne, dobré, vole. Support lesbiec mi asi se sniperem, vole, nejlíp sedí. Ten medic ale taky dobrý, vesměs akorát kromě asalta mi sedí tak nějak všetci. Na toho asalta se asi budu muset ještě naučit, vole. Nebo fakt nevím. Ten asalt prostě má ten kulomet, on ubírá strašně máro a má zpětnej ráz jak kokot, tím se prostě nic trefit, no. OK, jdeme na to, páně dámové. Piče, držte mi palce, ať vyhraju konečně aspoň jednu hru, vole. No tady ještě tak dobře neznám. Ale asi běžím někde úplně v prdeli, protože tady nikde nikdo není, vole. Tady jeden pičusek nahoře, ale toho bych netrefil. Aj zlé. 6 ku 3, vole, vedeme, pozor. Dobrý. Nějaký švajne prej, nebo co? Nějaký švajne rajna lajne kokajne? Já mu uberu prostě 74, vole. OK, viděl jsem ho. A proti tady tomu ocelovému zmrdovi. Ty vole, zabil jsem ho, pozor. Jsem myslel, že jak je. Dobrý, tak teď jsem debila, posral jsem si to. Ty vole, co to hraje za debila. Sice mě jako killnuli, ale já nabijím, pičo, to ten borec mě nemůže trefit, OK, no. Ten pičo asi zrovna měl nějaký brutální kelnou dým, nebo fakt nevím, vole.
Odkud tam je? Čo, trávím se. Trávím se, kurva. Dobrý, dobrý. Piče. On mě zabil, jak jsem lezl po schodech, to je smrt. Takový vyjebávač. Čeká, jak borci polezou na schodech, že tam jsou, vole, bezmocní a... Proč ne? Taková je válka, vole. Ale Borec to hraje dobře na hulváta, jako. Pičo je nad schodama a čekáš to, vole, fakt, a čekáš, pičo. Ale proč ne? Pičo, jestli mě znova zabije. Já jsem prostě kunda. No proto. OK, vůbec nevím. Karlo, si hoď stream ještě dnes na YouTube, ať to můžu dokoukat, musím totiž do fitka, čus. Kámo, nevím, jestli dneska, spíš asi zítra ráno to hodím, ale uvidíme, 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 jak to půjde. Pavel Kobe, ještě jsem šel do fitka už ve 3, vole. Neuvažoval si někdy jít na nějaký turnaj v hraní her? Čuráku, fakt pičo. Já vím, že vole, já vím, že si děláš prdel, vole, takže... Ej, seš kunda, vole, takový rejpání. Ale jo, hele, tohle beru, to je v pohodě, vole. Frajeři, vole. Marťa s nějakýma číslama, čau, zdravím tě. Hej kámo, někdo nahoru musí vylíst, vole. Ale že to kurva... Do piča, jsem si ho všiml pozdě, vole. A že to kurva trvalo. Než jsem ho zabil, jsem tam lítal jak kokot, vole. Zhodnot nový Battlefield. Už jsem ho zhodnotoval několikrát, že říkal jsem to, ale to je prostě bomba. Ten multiplayer je fakt... Je to válečná vřava, není to prostě jako takticky, je to válečná vřava, ale ve svým žánru bezkonkurenční, bezkonkurenční, jednoduše řečeno, můj názor. Blbě jsem koukal. Jo, úplně jednoduše prostě, pokud fakt chcete hru, kde se cítíte, když to hrajete, jak jenom jeden z mnoha, jak fakt prostě jenom malý nepodstatný nic ve válce, tak si kupte Battlefield a dejte, vole, to 64 proti 64, tu válečnou vřavu, to je fakt bomba. Tady ten typ deathmatch, jasný, to je jenom 12 proti 12 a taky je to dobrý, jo, ale celkově ta hra je prostě perfektní. Co vám mám kurva povídat? Ty vole. Jsem chtěl říct, že se mi přestává dařit. A naštěstí aspoň tady toho čuráčka se mohl kill them all note. Odkáď, odkáď, kurva. Kde jsou všichni nepřátelé? Už zase prohráváme, kurva, o 10 bodů.
Vole, tak je tady kurva. A se pryč. Niga si na mě počkal, vole. Jako máš uhlopříčku televize, máš ho ve 4K? Mám ju kámo ve 4K a mám 165. Je to teďka, myslím, ještě furt druhá nejnovější LGina. Masná kráva, vole, ještě už splácím, ty vole. Ale je to vesměs ta nejlepší televize, jak kdyby co teďka je. Má tam tu pičovinu s těma barvama, prostě, že to má miliard barev a podobný voloviny. Dobrý. Jo, a kurva, umřel jsem. Ale fakt je to bomba, prostě ta telka, já jsem mu chtěl a říkám, splácím už rok, ale prostě stojí to za to, jo. Proto chci právě i ten PlayStation, že jo, to PlayStation Pro. Teď mě napadlo, na hraní online máš asi PS Plus, že? To tam musí být, no jasný, mám. A to je 180 nebo kolik korun měsíčně, vole, to je v pohodě. Jako není to nic hroznýho, 180 kaček měsíčně, vole. To si odpustíte, vole, jeden den v hospodě a... To je kilo a půl masa, no. No. Piče. Hajzle. Pičo. Enemy mě jebou, vole, zase vedou. Enemy mě jebou, protože zase vedou. Kámo, tady, pičo, co tady vybuchuje. Kámo, tady běháme asi blbě, vole. Píčusu, z tě lekl, vole. Kurva, nezabít jednoho, dva aspoň, vole, z těch třech. Asi to koupím na PS4, ale radši bych multiplayer hrál na PC, protože s tím gamepadem multiplayeru mířit, to je něco, nechápu. Potkáš tam někoho, některé hráče, co ti hrají, jakoby nic. Do hospody nechodím, chodím do fitka, tam je to zajímavější. Správný přístup, kámo. Chodí do fitka, tam je to zajímavější. Oni to hrajou kooperačně, to vidíš, oni jsou tam na střeše, vole, mají tam medika, lékárničky, deflorace, vole. Oni to hrajou líp, zkrátka. V kundě. Ještě jeden náhleďák, jsi mi hodil Kunka Karos nebo co? Hele, díky moc, prostě čím víc náhleďáků, tím líp, prostě si máš čas, baví tě to, já budu jedině rád, jo. A teďka, zřejmě i zítra zase budem streamovat Battlefielda, navíc i vás to baví, takže proč ne? Já si po večere hraju Battlefielda, Zaklinače, furt scháním ty karty jako kokot, furt je nemůžu najít, ale prostě bomba. Děkuji. Děkuji. Můžeš si koupit i myš z klávesnici na PS4? Já vím, kámo, že můžu, já vím, že jo. Jakože to jde. Granát sem, piči. Nejsem, dobrý. Ale je po hře, poslední zabití a jsme prohráli. Proč? 82 kustů, vole. Prostě nevyhrajem, vole, já mám prostě pičo neštěstí ve hře, vole, já mám neštěstí všude, vole. Na co kupovat myš PS4, když PS4 patří gamepad do rukou a pohodlíčko a ne sedět u stolu. Ale víš co, to jsou názory, jo, to každý ti řekne něco jiného. Tak, ukáž, jak jsem si vedl. Za chvilku budu mít 7. level. Tak.
Pátej, vole, 10-11, a škoda, záporný číslo. Co si rád dělat, hej pičo, mě lidi píšou, vole, jak kráva, vole, skrz ten let stol, už ale jako úplně brutálně. Úplně brutálně! Jedeme dál tedy, si to chci vyhrát aspoň jednou, vole. Karle, proč stojí permice k tobě tolik, 900, když například v Euru v Olmu dáš 600 student? Kámo, tak choď do Olmu, ahoj. Jednoduše prostě, jo. Ta permice není absolutně drahá, vole. Jo, prostě, pokud si myslíš, že jo, Gabi 48, v pohodě, neberu ti to, choď si do Olomouce, jo, úplně jednoduše. Já prostě i tak, hele, kurva, ti to řeknu takhle, já jsem byl ve fitkách po celé České republice a vím, že mám ty ceny, pokud jde o vstupy, úplně v pohodě a spíš nižší než vyšší, vole, jo. Pro ostatní, aby věděli, mám ve fitku do 18 let vstup za 60 korun, nad 18 let 80 korun a permice na 30 dní, včetně 30. dne za 900, to je úplně normální, tady spíš o tuhle mapu jsem ještě nehrál, vole. To je úplně normální běžná cena a prostě není to drahý, jo, ale jak říkám, pokud si to nelíbí, v pohodě, respektuju to, choď si do Olomouce, prostě, jo, a to se dá i dělat. Proč stojí tolik? Protože nejsi v Olmikole u frajera Karlose, kurva. Přesně tak, kámo, kdo to napsal. Marťas, vole, přesně tak. Pičo, to... Co na to chceš říct, vole? No. Co na to chceš říct? Ej, tady tu mapu absolutně neznám. Čo, odkaď? Co to, kurva, bylo? Já tady vůbec nevím. A tady tu mapu hraju poprvé, paní Rámo, takže se omlouvám, tohle bude asi hrozná hra. Ale... Tady absolutně nevím, kde mám koho, jak čekat, vole. ...75, v pohodě. 150 metrů dám, OK. Mám kill assist, no tak aspoň něco. Já radši nikam nebudu, já budu radši zalezlej tady. Budu si to v klidečku. Klídečku v chlívečku snajpřit. Dobrý, tam jsou teď naši. Pičo, jsem se tě lekl, blbče, blbej. Nezabiju ho. Z ryby. Carlos, hrál si někdy World of Warcraft? Kámo, nehrál Vovko. Vovko se mě absolutně minulo. Vlastně nikdy jsem ho nepařil a ani jsem se s ním třeba nikdy nepářil. Jo? Prostě to šlo, Vovko šlo vždycky úplně mimo mě. World of Minecraft a Warcraft a všechno možné. Stůj, hajzle. Hej, čurák. Já jsem tam viděl, kurva, vlevo nahoře. To je zmrt. Umřel, ale umře mu tak. Čo, tam to někdo odstřeluje nějakým hajzlem, vole, tím. Jo, tady už jsem byl vlastně jednou. A tady chodí jou... Hej ty pičo! Pojebaná mapa, vole, ze chce na ně začínat, pičo. Jebat. Vezmem supporta a pičo, a jdem to kropit jak hajzel, vole. Tady na 100 km nemám šancu nikoho trefit, vole.
Tady jsou sami snajpři, vole, tady nemá cenu běhat, když tu mapu neznám. Když tu mapu neznám, tak tam budu běhat, vole, se pičo budu obstřelovávat, vole, jak buzna. Tady to asi nevylezu. Už to kolem mě lítá, v pohodě. Carlos, jak si jebl s Alešem na zem, jak se pak zachoval, protože to bylo ukončeno a nikdo neviděl reakci, nebo to bylo nahrané? No umřel, vole, umřel. Na pár minut, jsme ho museli křísit. Kejlnu, co ti píšou ohledně Let's Talk? No v prvé řadě si podívej se na ten Let's Talk, podívej se na YouTubeko, na ty komentáře potom, jo? Pod tím, fakt je mrdá, vole. Ale, jako takhle do chatu mi napsali jenom dva, že vole, jsem pičusa. Kurva, že jsem pičus a podobně, ale to sere pes, vole. Ale prostě drsní borci, fakt někteří, vole, ochu, úplně, pičo, bych se jich aj bál možná. Fakt jako tam jsou někteří drsňáci. Pičo, potkať. Co to kurva zas bylo? Já to jebu. Nahrané nevím, Aleš skoro prolítl podlahou. Ti říkám, že Aleš, když jsem tam po něm skočil, tak vole, mu zapadl jazyk a normálně umřel. Tak jsme ho tam chvilku nechali a těch chvilku klid od něj. A pak jsme ho teda jako vzkřísili, jo, ale tak nějak to plus minus bylo. Hej, ono ku podivu. Do piči! Já si pro dobro týmu tady zálezu někam, vole, do keře, tam si ho vyhoním a, vole, nebudu nic dělat. Pak možná vyhrajem, vole. To jinak fakt nevím, vole. Prostě ne? Prostě ne! Já myslím, že nejvíc bezpečno by u mě bylo, vole, před tou hlavňou tady u té snajperky. 82 v cajku, to jsem počítal, že ho nezabiju. Já jsem ho jen chtěl jako polechta, jsem tam viděl na zádech, že ho tam něco svrbí, vole. Tak jsem si řekl, udělám ve válce dobrý skutek, vole. 69, v pohodě. Čtrnáct, pičo, to je nějaký oprněnej zmrtaj ten. Úplně v pohodě, kámo, v cajku, běž. Vole, ne, jsem někoho trefil. To musela být halus nějaká, vole. To byla chvilkovej nějaký deficit. To už je lepší, to už je mi víc podobný. Jsem si to musel furt přetáčet jako sundal. Tady jde vidět, že Karlo se radši nesrat, natož tak mu
říkat, že je tlustej. A jo, takhle. Nejsem tlustej, ale jsem vyvinutý. Čo mi vedem, vole. Hej, hru, když se mi nejmíň daří, vole, kdy to nejvíc jebu, tak možná vyhrajem, vole. Zmrde, a máš to. Teď koukám pod to video, to jsou tam vesměs pozitivní komentáře. No jako pár tam bylo fakt drsnej, vole, ono to už tam to je totiž úplná mrda, vole. Pičo, to video bude mít sledovanost jak hajzlo, vole, za to jsem samozřejmě rád, neříkám, že ne. Pičo, 87-80, to už musíme vyhrát, ty vole. Zlé máš to, vole. Pičo, 90-82. Kurva, tady je zase nějaký pojebaný plyn. Já nemůžu mířit, když mám tu masku. Čurák! Pičo, to už musíme vyhrát, vole, kurva, kolik nás zbývá? Pičo, to musíme vyhrát, kolik to je? 95-89. Ty vole. Ty vole. 97. 3 zabití. Pičo. Ty hajzle. Ty hajzle. Ty vole, ale 99-94, pojď, zabijte někdo někoho. Pičo, hlavně teda z naší... Jo! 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 Pičo, čtvrtá nebo pátá hra, už ji vyhráli jsme, vole. Kurva! Pavel Kop, YouTube money, ale tak to ne, a pičo, mám z jednoho videa, vole, pár kaček, vole, úplně jako drobásky, vole. Máš plánu spolupracovat ještě s nějakým jiným youtuberem než s Alešem? Hele, pokud se kámo někdo nabídne, někdo rozumnej, tak ano, to je v pohodě, proč ne? Prdel by byla udělat land party a zahrát si proti sobě celá Carlos Family. No pičo, to by bylo gangbang, vole, na druhou. No, 8, 7, 12, radši na to nebudem koukat. Tak a dáme poslední hru, dáme nějakou brutální masiv a budeme dneska končit. Takže, nedáme teda tam ten kura, nevím jak se to jmenuje, vole. Nedáme tady ten Operation, ale dáme Conquest, což vlastně je ta jako velká hajzlárna. A dáme, jo, to už se načítá, no tak dobrý. Tohle je vlastně ta válečná vřava. Poslední hra a OK USA. To je jak hudba z Pána prstenů, kurva, slyšíte to? Můj miláček. Aragorne. Zapni reaktor, Aragorne. Osvoboď Mars. Kvejde. Víte, jakým to bylo filmu? Schválně si někdo uhodne, v jakým to bylo filmu. Kvejde! Zapni reaktor! Osvoboď Mars! Kvejde, vole. Dobrý pán prstenů, jdeme hrát, vole. Pičoviny tady furt. Ergot. Pičo, teď tam ještě přiletěl na Zgulové, já už se nebudu vůbec ničemu divit. Princezna Zemlina, ne, zrovna Princezna Zemlina to teda nebyla, ale seš blízko.
Čo to je tak obrovská mapa, že se to musí načítat půlku dne, vole. Total Recall, přesně tak, kámo, v Total Recallu jedničce, no. Má zlatýho bludišťáka. Nechci být žádným pojebaným týmu, ježiš, tady to nemám moc rád. Co budem, vole? Tak budem v Dčku, takže budem support lesbians. A to už jsem v rozehrané hře, a to nevadí. Sice bude streamek tím pádem o něco kratší, ale válka je horší. Pojď, já ho nezabiju. Já ho jenom načnu. Kurva, já jsem seděl do mobilu, nevidíte, že jsem seděl do mobilu, čuráci. Budeš nějaký let talk o suplementech a víš, že po případě nějaká soutěž? Hele, Toman V, na let talk mám asi nějakých 5-7 témat, jo? Který prostě postupem času budou. Jsou tam i na suplementy, na všechno. Takže to bude fakt, pište mi, na co chcete témata na let talk a já vám jako vyhovím. Kunda, vole, z ryby. A jestli bude nějaká soutěž o suplementy nebo takhle, jako jo, jak se něco nabídne, tak určitě, proč ne? Mrdám na to, se tady nevyznám, budu snajpeřit. Zalezu někam, vole, do análu a tam budu spíčo snajpeřit a nevylezu prostě. Ej, pojebaná, no super, a teď jsem pičo hned ve hradě. Pičo, tam jich je. Tak nebudu snajpeřit, vole. Tady vlastně je to o tým obsazovat ty vlajky pojebany, OK, takže... Cčko nám někdo se snaží zabrat, nemohu killnout hajzla. OK. Pičo, zabil jsem, ty vole, zabil jsem dva lidi, nebo tři, vole. Dobrý, dobrý. Carlos Losos, konečně se mu něco podařilo. Tak, poběžíme třeba, pičo, 4 stanku a PS, vole. Ty seš můj nebo ne? Nejseš, aha, tak to jsem piči. Co proti tomu pičo, co proti tomu tanku, jako mám kurva dělat? Hovno, Indiana Jones, vole. Kurva, zeď. Kde je nějakej nepřítel, ať mu můžu rozsekat prdel. Kurva, jsi blbej koňáků, vole. Neřvi tak, ty, Jarine. Jako... Projištka pěkná. Nezabil jsem ho. Nevadí. Nazdár, hajzle. Pojď, pojď. Á, škoda. 24 hodinový stream by byl pecka. Kámo, to je nereálný, ale jako... Dal bych třeba, dejme tomu, 3-5hodinový stream, kdyby se stalo něco mimořádného, třeba, vole, já nevím, kdyby třeba ožil Kristus znova nebo něco, tak teoreticky jo, klidně. To jsem si vystřelil prostě jen tak. Dobře, prostě jsem si chtěl vystřelit.
Já jsem tam viděl toho Parchanta. Dobře, aspoň mám asistenci. A obsazujem, pánové, obsazujem. Pičo, musíš říct, že seš můj, vole, nech se tady tak plížit, jak nějaká lemra. Dobrý, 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 jedem, vole. Pičo, to naskakujou ty body jak hajzl tady za tohle, vole. Neskutečný. Nikde nikdo. Už kolem mě lítají kulky, ale to nevadí. Pičo, oni už jsou tady někde, ti nepřátelé. Narozeninové písmo udělat a protáhnout ho. Jestli doufám, že se bavil streamu. Jo, dík, kámo. Hele, narozeninový stream teoreticky mohl být třeba 3hodinový, jo, nebo fakt nějaký delší. OK, to je rozumný. To je rozumný, jo, třeba. Každopádně nic neslibuji, jo, pozor, nic neslibuji. Ale Marťas jako rozumná věc, no jasný. Jsem řekl mimořádná věc, tak co je víc mimořádnějšího, jo. Než Kájovi 25. narozeniny. Hej, co s tím pojebaným tankem? Prostě jak ten pojebaný tank mám zabít? Pičo, ti po mně jedou. 4 stanku a pes, vole. Aha. Ne. Haha, Parchanté, vole, co je? Kam běžel pičusku, kurva, tank. Mám pod sebou tank. No, to nevadí. Haha, ať jsem je dobře dal, ty dva blbce. Dobrý, už ho rozjebali. Správný přístup. Jezevec, jo, protáhnout bys ho měl. Klidněte to. Tak, tady je to všude. Jsem tady viděl nějakýho enemy, ale už nevím kurva kde. Nevadí, jdeme na Bčko. Granát, kurva! No, tam lítám, ty vole, jak... Ty vole... Nevím co. Jak nějaký list ve větru. Abych byli poetický, že ano? Kurva, vedem vlastně nebo prohráváme, nebo jak jsem na tom? Jsem se ani nedíval na skóre. A skóre jest? Ty vole, stoj, pojedu s tebou, skóre jest, piči, prohrávám. Kámo, stoj s tím autem! Kurva, kam to auto jelo? Má asi někam do piči. Ty vole. Dobrý den. Těší mě. Kam běžíš, ty Parchanté, vole? Kurva, ale že mi to dalo práci ho zabít. A? Indiana Jones, vole? Indiana Jones, vole, se na mě pustil? Už poslední hra, tu bych chtěl vyhrát, obzvlášť tady tu válečnou vřavu pojebanou. Ale prohráváme, vole, o dost, kurva, o 30 bodů skoro. Bčko, obsaď Bčko, Parchanté. Pojď, jdeme na Bčko. Pojď, obsazujem.
kurva, odkaď to lítá? Pičo! 30 granátů, vole, na mě spadlo, OK, vole, proč ne? Znáš CT-ho Fletchera? Kámo, asi ne, nic mi to neříká, nejsem si jistý, asi ne. Pičo, musíme na to Bčko, tam, vole, teďka běželi nepřátelé nám to obsadit. Pičus nějakej, nevím vůbec odkaď, vole, to bylo, ale... Hej, tak vole, mě nechte taky, asi jsou taky sednout do nějakého auta. Stůj ty parchant! No to je asi jen pro jedno, že tady to, nebo není? Je, vole, si hoděj do prdele s tím, uzerante. A zdár. Ježišmarja, zase plyn. Dostáváme na prdel, vole, mají obsazený pičo 4 z 5, vole, stanovišť, vole. Takovou asi kurva nevyhrajem. Tak a obsazuj, parchante. Capturing, jedem. Pěkně mi naskakujou body, ať nejsem poslední. Pojď. Pojď, tak to je ono, tak je hodnej. A je naše. Ty granáty! We have taken objective Edward. Co tady padají stromy, vole, stářím, nebo já nevím čím. Pičo, 4 stanku a pec. Paradox! Tak, jedem. Budu ale říct to trošku. Ježíš, co je to za blbca. Čo, prohráváme o 15 bodů, no to jako ještě... Že se s tím dá něco dělat. Ty kámo, ale... Jeď s tím křápem, nebo dělej něco, vole. Jedem obsadit nějaký bod, ne, vole. No. Ježišmarja, to je řidič tohle, vidí, vole. Nic nevidím, kurva. Jeď ještě. Prostě vidím hovno. Ale obsadili jsme. Teďka kurva se nám vede. Teďka máme, no už ne, ale furt máme obsadených víc než míň. To je můj. Ježiš, kam jede ten ocas? Ježíši Kriste. Co dáš? Trefil jsem nějakého parkanta. Zabil jsem nějakého parkanta. We have lost objective Edward.
píču ještě, že tady není friendly fire, protože já bych zavraždil 50 svých, vole. Zabil jsem dalšího parkanta. Ty vole, teď je to vyrovnaný jak hajzl, dívejte se. Tyvole, to je drama, to je drama. Dobrý, nevadí, ale jako nebylo to špatný. Fakt neznám toho Cityho Fletchera, vole. Měl těžkou operaci srdce. Já jsem jako taky přišel o srdce zrovna před pár dnama. Ale kamu, fakt nevím. Tak co jdeme obsadit? You can take pictures of in the sea. Tak jdeme na Bčku teda. Netrefím prostě. Až teď. Kunda z ryby, vole, jsem tam viděl pozdě, vole. Carlos, měl bych zájem si koupit nějaké činky do domácí posily, nechtěl bych tolik utrácet, tak si chci koupit ty potažený plastem, nějaký, jaký máš na to názor? Hele, potažený plastem, to asi myslíš ty, co jsou plastový a vevnitř je písek, jsou pěkně na piču a stejně se ti za chvilku rozjebou. Ale samozřejmě jsou levnější, no, ale jako já bych do nich nešel. Můj názor. Jestli myslíš pogumovaný, tak ty naopak jsou ty nejdražší, že? Jo, ale to jako to je na tobě, no, a tam je to vždycky o financích a finance jsou, co na píču. Aj zlé. Kurva, obsazuj to, ty šmejde! Tady jsou někde nepřátelé. A, už to obsazuje. Tak pojďte. Pičo, už zas prohráváme, kurva, omrdu. Dobrý den, pane. Odkaď. Kurva, granát. A další granát. No, řekl bych, že válka je horší, a teď jsme ve válce. Matafix, krucifix. A furt nějaký taken, vole, objekt, pičo, šišky do análu lišky, vole. Aj zle. Kunda! To, že jsem ho nezabil. Hovara, ale 3-1 mám proti němu skóre, což je dobrý, vole. Ale nekillnul jsem ho. Prohráváme, ne o mrdu. Ale prohráváme. To se dalo čekat, OK.
hovno, já tady nemám šaškovat s nějakým jedním, vole, blbcem, ale prostě obsazovat, vole, vlaječky a sbírat bodíky. Sbírat bodíky, ať máme nějaký bonus. Jdeme, vole, na Dčko. Co tady šaškuješ? Dčko je naše. A kurva. No. Opustila mě štěstěna, jak by tak řekl, vole, pičo poetik, nebo vole lunetik. Začínám poměrně dost dostávat po píči. Se mi nelíbí. A tyho, teďka vedem, vole, teďka máme obsazený 3-2. Bčko je naše, OK, Ačko obsazují ti zmrdí, tak jdem tam. Nebo o Ačko se bojuje. Neměl tady furt. A pozor, Ačko bude možná naše. A tak už zas ne. Vůbec nevím, co se tady kurva teďka děje. Hej lidi, jak kdybych nestreamoval, to by byli takový kundy a piče a vole... jezevci, to byste nevěřili, já se fakt držím, abych tady... roztrhal tričko. Je, děkuji vám, pane, děkuji. Děkuji vám, pane, díky vám, jsem, vole, znovu umřel. Vím takové rychlosti, no, nazbíral jsem 111 bodů, piču platný. A ještě jsme přišli o to Bčko pojebali. Ty vole, teď zas všechno... Ty vole, konec hry, pičo, a nám chybí 20 bodů. A já jsem někde úplně na koncu mapy, to schválně mě hodil úplně do konce mapy. To máme prohraný. A ty vole, ale je to kurva vyrovnaný, škoda. To je veliká škoda, páni a dámové, tohle jsme mohli vyhrát. No. Mrdat! Ukončete to trápení, ukončete to! A zase musíte uznat, že na tu hodinu a půl nebo hodinu 40 minut, co streamujem, tak ty vole, no skoro kurva, skoro 2 hodiny streamujem, pozor. Tak si vemte, že jako jsem zabil hodně lidí, fakt jako ten průměr už mám kladnej konečně, než spíš záporný, že jo. Ale je nám to piču platný, protože vole, jsme prohráli. A konec. Mám prostě smůlu na spoluhráče, co na to vám říct. No. Je to tlak. Tak, podívám se, kolikrát jsem skončil. No myslím, ty s pískem, ty ve fitku máš něco, co jsi měl s něma negativní zkušenosti. Já jsem ve fitku žádný takový voloviny neměl. Kurva, se chci podívat, jak jsem hrál, nechci hrát další hru. Ukáž, rychle. Kolikrát jsem skončil, dělej. Úplně kde v kundě. A píčo, už mi to zase naskočilo, tohle mají na hovno udělaný. Že jsem nedal quit. A teďka, vole, mě to připojí do další hry, takže já musím počkat, ještě to připojí do další hry a pak, vole, to livnout, jak kokot. Jsem 21, no, to je z kolikati, ze 42, nebo? 21 z 42, no, v polovině, no. 17, 18 nazběraných pár bodů. Ale zase, když se podíváte na můj level, tak jako... Borec, co má level 34, skončil 23, že jo. Ty s pískem, Martias, fakt, jako já bych do nich prostě nešel, vole, jo. Ale jak říkám, prostě, je to o financích a samozřejmě jsou nejlevnější, no, ale oni jsou plastový s pískem, prostě, kurva. A jde o to, že s něma párkrát třískneš, oni se prostě, vole, začnou, vole, tam být díry, vole, začne písek ti, vole, budeš mít písek za ušíma, vole, písek mezi nechtama, vole, jo, prostě jedno s druhým. Prostě to, vole, není dobrý.
Ale samozřejmě tvoje věc, no jako já bych do nich nešel. Tak a páni Adamové, já teďka si půjdu přečíst, vole, ty hejty, vole, na YouTubeko pod, vole, video z toho jablka Tomáše Lukáše. Takže pokud na to teďka koukáte, tak prosím, podívejte se na to video a aspoň se mě snažte podpořit, nebo jenom dejte teda kladnej like. Pokud na to koukáte ze záznamu na YouTubeku, tak děkuji velice, že jste se dívali a kurva fix. Tak jo, lidi, tak se mějte, užijte si zbytek středy. Středa. Užijte si zbytek středy a zase brzy, zřejmě zítra v podvečer, možná v hodinách plus minus jako dnes. Na viděnou. Čau, čau, čau. Čus.